Dobré ráno. Takže deadline na tu soutěž je za týden. Doufám, že jste všichni vymysleli něco pěkného, co po rotě vytře zrak. Davide? Říkal jsem si, že by nebyla špatná replika kostela v Dánsku. Víš? No to není špatný. Honzo? Já tady mám ten most, co by mohl spojit výstaviště s kampusem. To je super. Zuzko? Hele, já zatím fakt nemám nic. Hele, jako v pohodě, zatím stíháme, ale zkus si na to dneska nebo zítra sednout. Třeba něco vymyslíš. Zase jsem prázdná. Zase mám splnit něco, co je nemožné. Říkají, přijď s něčím novým, s něčím dosud neviděným. Copak si všichni myslí, že jsem schopna zázraku. Tak kdo mi přinese inspiraci? Snad kolegyně z práce. Hele, tak jestli nic nenapadá, ti klidně pomůžu. No jo, jenže ty děláš mosty a parkovací domy. No a co ostatní dělají hospody a nákupní centra? Já nevím, co bys chtěla. Hele, já nechci navrhnout druhý Louvre. Já chci udělat něco, co změní běh společnosti. Cože? Chápeš, něco, co relativizuje čas a změní pohled na věci. Kámo, tak toho vína si už měla dost. Ahoj, Zuzko. Čau. Hele, já jenom připomínám, že pozítří se odevzdává ten projekt pro radnici. Kolikrát ti mám říkat, že ještě nic nemám? Hele, máš ještě 2 dny, nemusíš tady na mě řvát. Ale já na tebe řvu! A v tom je ten problém! Vnitřní nerovnováha nezná hranic. Může snad člověk navždy přijít o můzu? Kdo mi přinese inspiraci? Snad náhodní kolem jdoucí? Co vám tady chybí? No, chtělo by to novou popelárnu u nás v baráku. Například bych ocenil více asijských restaurací na ulici. Ne, ti mi nepomohou. Vše je ztraceno. A můza se už neobjeví. Jste v pořádku, slečno? Nechte mě být. Vy máte tak krásně symetrickou tvář. A vy máte tak krásně asymetrickou tvář. Zvu vás na víno. Jak může ženě jako vy chybět inspiraci? Prostě to není. S tím vám můžu pomoct. S tím mi nepomůžete. Věřte mi, dokážu vám pomoct se vším. I s architekturou. Jakože vykopávky a tak? To je archeologie. Aha, takže baráky a tak. S tím vám můžu pomoct, to ano. Abys věděla, jsem velký fanda do architektury. No to vidím. Eiffelovku jsem vždycky miloval. V pořádku, co ti to povedlo? Zavřete za sebou dveře a dejte mi hodinu. Pánové, moderní památka, která ozdobí naše město. Co to je? To jsou hodiny. To nejsou hodiny. Co si myslíš, prosím tě? To ti na radnici nevezmou. Ne. Tohle je to nejúžasnější, co jsem kdy viděl. Hned to odnesu primátorovi a začneme stavět. Architektura je tvrdá práce. Za prvé, země se kutálí dopředu a proto každý den v 11 hodin vypadne kulička. Za druhé, architektura je nadčasová a právě proto nikdy nevíme, kolik je přesně hodin. A za třetí, Brno je blíž ke hvězdám. Tak proto ten tvar. Tak na nejlepší architektku ve městě. Ale prosím tě. Hele, kdybych chtěla udělat někdy něco podobného, jak jste dokázala? Hele, v pohodě. Zkus se prostě rozbrečet na ulici. Jste v pořádku? Máte tak symetrickou tvář. Jdeme na víno.
Nemám inspiraci. S tím vám mohu pomoct. Vždycky jsem byl velký fanda do architektury. Jo, já vím. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak, co pro nás máš? Už jste někdy viděli rytíře na koni? Ano. A ze spodu?